jsem slavná. A jsem natolik slavná, že dostávám velký role v televizních spotech. Například nedávno jsem se objevila v jednom spotu pro Českou spořitelnu a musím vám říct, byla to moje životní role. Řídila jsem tam golfový vozík. Kde neberou karty? Ještě, že má... Chtěla bych říct, že v tomhle tom prvním záběru, já jsem se tam na poprvé neviděla. Regulérně jsem byla na tom místě, měla na sobě vestu, vím, že jsem jezdila tím autem, ale i tak jsem sebe nakonec neviděla. Tak bude, když je to celý rozmazaný, že jo? Ti bystřejší z vás mě viděli už teď? Já jsem na tom obraze. Takže se tam vytiskla fotka, dal se to takhle do rámu a jsem tam normálně. Nebyla to ani žádná profesionálka, tuhle fotku mi fotil Martin Carev, takže díky, Martine. A vzniklo to, protože Spořka teď zahájila takovou novou funkci, což je chatbot, a vy si můžete založit online bankovní účet prostě z pohodlných domova, že se chatujete s nějakým virtuálním kamarádem, a my jsme to zkoušeli s mým bráchou. A mimo toho, že to umí založit účet, tak umí to odpovídat i na složitý životní otázky. A to je jasně zábavný. A abych tady dneska nebyla úplně sama, tak se jdeme podívat, jak se vedlo mé rodině a mým přátelům v hledání mě samotné. No kokojno? Kokojma? No dokud jde nám zíry, ňoma. Já mám pod prsenku, snad to nevadí. Já vím, že vy kluci nevíte, proč tady jste. Víte, jak jsem děsně slavná a úspěšná. Já mám tady jeden spot, ve kterém jsem hrál. Tak bych chtěla... Miliony. Chci, abyste mě v té reklamě našli. Wow, Hollywood. Spot trvá 30 sekund. A jsem tam dokonce dvakrát. Chceš si ho přehrát? Ne. Tebe hledat výšu. Stay with me. Sleduj pečlivě. Já už jsem tě viděl. Já už jsem viděl jedno, ale jenom po druhý. Pane, no já jsem taky viděl. A už je jedno znamená. Jsi kamarádka, že jsi tě nepoznala. Už jsem tam byla dvakrát. Ty vogo. Počkej, tak to musíme pustit ještě jedno nebo desetkrát. A kdy jsem na poprvý? No tam. A na po druhý? No to nevím. To jsi taky ty. To nejsem já. To jsem si říkal, jako že... To nejsem já. Česká spořitelná. Po druhý jsem nevěděl. Já taky ne. Po ještě jednou. Kornej, hajle. Jima, kedej, zadněj. Já myslela, že budeš v tom autíčku na golfovém. To byla jiná reklama. Jiná, fuka, aha. Což ty, ne? Ne, ne. Ten týpek, co řídí, oni tě nechali řídit. Blázni, oni tě nechali řídit. Možná řídit s tím vozejkem, ne? Jo, to tak. Jo. Jak se máš jak dostat? Je tam jenom černá hlava. Tady! No, to vesí! A myslím, že to je na Oscara tohleto. Nebo na českého lva. Ty budeš už v tom golfovém vozíku. Já jsem dostala obří prostě reklamní roli. Slavný kruj. A věděla jsem přesně, jaký záběr to je. A já jsem se viděla až taky na podruhý nebo na potřebu. Říkám, ty, kde to jsem? Taky jsem se tam neviděla. Kdo jiný řídí tak dobře golfový vozík jako tvoje sestra? Jela si jenom rovně. Když mě poprvé v životě vezla domů minulý týden z tréninku. A jaký to bylo? Počkej, ty jsi během první... Ty jsi nasednul? Kámočo, bylo to v pohodě, ale během první 30 vteřin zajela do protizměru. Během prvních 30 vteřin, kámo, jsme vyjížděli od divadla na náměstí Republiky, no. A tam se takhle řadíš do pravýho pruhu, takhle přijíždí auta a ty musíš sem a doleva. A Míša. A já, Míšo, ještě doprava. A ona, co? Jako, ale pak to bylo dobrý. Jo, to bylo. Ne, já už jsem se zlepšila. Tyhle to byly fakt moje krušný začátky. Já jsem přímo myslela, že budeš mít nějaký spot fakt, jakože. Já taky. Jak dlouho jsi připravovala na tuhle roli? Můžeš mi vysvětlit, jak dlouho jsi připravovala? Normálně ti řeknu. Já jsem byla třeba 6 hodin. 6 hodin? Když to sečtu dohromady, tak máš jenom měla 2 sekundy tam. Dobrý, co? Děkuju za asistenci. This was fun. Ne, dobrý to bylo. Dobrý. Dík. Prosím, vidíte. Tak jo, to je vše. OK, tak budem. Čau.
Dneska jsem teď na natáčení spotu se Spořkou. Jsme takhle na letišti, takhle to tady vypadá. Já se v těch letadlech moc nevyznám, jenom jsem tam chtěla tenhle testu, protože to můj kluk bude chtít určitě vidět. A já, i když jsme takhle na letišti, tak v žádném letadle bohužel nebudu. Já budu řídit golfový vozík. Čau! Jsem našla nový job, kdyby mi nevyšel YouTube. Všichni Leoš Mare, že musel jezdit Trabantem. Já budu měsíc jezdit golfovým vozítkem. Outfit of the day. Tady. Džíny z Top Shopu, reflexní vesta z auta. Boty Adidas, ale hlavně ta reflexní vesta z auta. Přijdu si dost profi, jako. Myslím si, že za těch 10 minut se fakt reálně třeba zapínají kamery a já tam takhle poreju tím vozíkem. To je všechno vlastně. Proto tady jsem. Tohle už je konec dnešního videa, děkuji moc všem, kteří jste to dokoukali do konce a doufám, že jste se u toho pobavili stejně jako já. Mohli jste si všimnout, že i mý kamarádi a rodina měli problém s tím mě najít. Kromě možná maminky, ta má podle mě vždycky na mě takovej radar. Maminka nemusíme nic říkat, oni vždycky vycítí, kde jsme, co děláme, nebo co máme za lubem. Ještě vám si takhle připomenu, že když si založíte ten online účet skrz ten chatbot, tak můžete během 3 měsíců dostat zpátky až 750 korun. A i ten chatbot je fakt zábavný. Pro mě je to takový parťák, díky kterému si můžu založit účet do 15 minut, pak to vlastně Spořka do dalšího pracovního dne celý jako vyřeší a založí. Já jsem velký fanoušek digitalizace a pokud mě nějaká technologie ušetří čas, spoustu času, tak proč to neskusit? A chtěla bych takhle závěrem ještě hrozně moc poděkovat Spořce za to, že mě umožnili být v jejich televizním spotu. Ono se to nezdá, ale je zatím strašně moc práce. A mě i samotnou překvapilo, kolik bylo na placu lidí. Kolem jedné reklamy, která trvala těch 30 sekund, tam bylo na place třeba 80 lidí. A to není úplně málo a to nepočítám, že se vlastně natáčelo celý den a připravovalo se to třeba měsíce. Takže fakt klobouk. Když si to vlastně vezmu, tak ta moje mini rolička je v tom vlastně i dost velká, protože dělalo na té kampani strašně spoustu lidí, šikovných lidí, který ani nejdou vidět. Tak a teď už je to ode mě fakt všechno. Já se s vámi loučím a snad se uvidíme u dalšího videa. Čau!